Zdravím své robotické fanoušky. U mikrofonu se vám právě hlásí robot Mickey a chce vám říct novinu, kterou je to, že vy, mý fanoušci, máte teďka možnost mi napsat do zpráv a to, co mi napíšete, bude zveřejněno, anebo udělám video odpověď pro vás. Takže ještě jednou, abych to shrnula, na serveru S16, kde mám postavu Michelson, mi napíšete do zpráv, můžete mít jakoukoliv otázku nebo budete chtít jen zveřejnit postavu a já vám to zveřejním ve svém videu. To stejné platí i pro server S14, kde mám postavu taktéž Michelson a pro server S1, rumunský server, kde právě nově hraju, mám tam postavu Mickey Andreo. A tam mi taky můžete psát teda do zpráv. Na každém serveru je to omezeno tím, že vlastně příchozí zprávy je možno zaplnit jenom 100 zprávama, takže jak tam budu mít 100 všude, tak to nebudu mazat. Na každou nahraju video a potom to zveřejním. První díl budu věnovat serveru S16 teda, druhý díl budu věnovat serveru S14 a poslední díl budu věnovat serveru S1. Takže to bude rozdělený na 3 party. No, tak to je jenom taková krátká informačka pro vás fanoušky, tak se těším na to, na vaše zprávy, na vaše otázky a to, co mi všechno napíšete. Hrozně moc se těším. Takže čauky mňouky! Nazdar!